Vítáme vás z Toronto, v Air Canada Center. Za malý okamžik začne světový pohár v hokeji. A naším prvním soupeřem bude velmi silná Kanada, horký favorit na zisk této trofeje. Všechno připraveno k úvodnímu hazování, David Krejčí proti němu Sidney Crosby. Češi jsou v roli outsidera na tomto turnaji, ale můžou překvapit a my doufáme, že překvapí. Utkání bylo zahájeno, Kanada vyhrála první hazování. Crosby, Keith, stále Duncan Keith a první zákrok Mrázka. Ještě budu hrát za výběr Ameriky, Severní Ameriky do 21, do 23 let. Aby jsme měli zápasy z druhé skupiny, ale bohužel teď přichází první vyloučení na české straně a vyloučeným hráčem je Ondra Palát. Škoda, zbytečné podržení. Duncan Keith tam hlavou k mantinelu nečekal hokejku, že by Palát chtěl vypichovat kotouč, no a po minutě a 22 vteřinách hrajeme tedy poprvé ve čtyřech. Bylo by dobré to ubránit, nakládal Milan Michálek. Prověřil Price. Ale Price vytěsnil pravým ramenem. Kanaďané nevěděli, kdy bude vůbec jedničkou na tomto turnaji, protože Corey Price se vrátil po dlouhém zranění. No a tak jeho pozice byla nejistá a v prvním zápase, co chytal proti Americe, byl úplně ne ve své kůži. No a trenér se nechal slyšet, že neví, jestli nechá Price chytat vůbec proti Česku. Nakonec Price stojí tady proti České republice a zatím má dva úspěšné zákroky za sebou. Geclav netrefil kotouč a skvěle. Česká obrana. Já teda hraju na All Stars úroveň, což je vlastně ta nejtěžší. Ne, Superstar je nejtěžší. Jinak Kanada má hodnocení 100-100 a myslím, že 98. Silnější tým tady není už. Jinak hodně lidí si stěžuje na to, že ty obránci dělají velký pres. Tady je velká šance! A Corey Price drží kotouč. Mezi svými betony vidíte nová maska. Hodně grafických úprav v tom NHL-ku teďkon. Jinak chtěl jsem říct, že hodně hráčů si stěžuje na to, že vlastně ty obránci je presují, no a pak, že nestíhají k mantinelům. Myslím, že i Lelek to zmiňoval. I to tím, že tato hra vlastně se snaží přiblížit co nejvíc realitě a vlastně ten světový hokej se hraje hodně rychle a ten prostor u mantinelů je vlastně jedno z nejlehčích prostorů, kam se dostat k bráně a hodně týmu to využívá. Je potřeba se to naučit bránit, protože je to pak hodně těžké ustát takovéto průjezdy. Zatím hrajeme 0-0 s Kanadou, teď škoda této rozehrávky Mrázka. Výborně zblokovaná střela. Crosby, Doughty. Je pravda, že Kanaďani nás zatím k ničemu nepustili, je to možná i tou přesilovkou, co měli. A zatím Mrázek předvádí to, co jsme od něj potřebovali. Drží náš tým. Milan Michálek, teď tady má trochu prostoru, ale už nemá sílu, takže jen prověří Price a podá si střídat. Getzlaff. Thornton. Andrej Šustr nedostal kotouč před bránou a vznikaly tam velké potíže. Nakonec výborně Pastrňák s Plekancem. Uklidňují naši hru. Plekanec vyváží kotouč. Pastrňák. Pastrňáková střela sražená. Giroux. Stále Claude Giroux a skvěle Mrázek. Výborně teď Mrázek. Ta přihrávka letěla brankovištěm a Petr Mrázek svou dlouhou holí. Nakonec. Zastavil asi tu přihrávku, která šla do prázdné brány. Asi určitě, protože s tím se už asi těžko něco dělalo. Tady je Tavares, velmi šikovný útočník, kapitán New York Islanders. Schaweber. Co mimo, ještě Tavares. Taves. Carter. To nevím, co bylo za střelu. Tavares, Keith. Ale nepřesná kombinace. Vidíte, že Kanaďani mají velmi, velmi silnou hru s kotoučem. Jsou opravdu strašně silní na puku. Naše šance budou asi přesilovky, nebo já nevím, nějaký brejček.
Krejčí těsně mimo. Nebo takové to šance, prostě to bys musel proměňovat. Aby si je, ježiši, pro něj se propadla židle. A skvělý mrázek. Kurva. Weber, Bergeron. Weberova dělovka, kotouče někde před bránou, Krejčí ho našel včas. To je dobře. Backendový pokus. To jsem potřeboval asi tyko narovnat tu židli, která se bude jenom propadla, dámy a pánové. Dobrý, je to spravený. Hazování v útočném pásmu. To tady ještě nebylo pro český tým. A vyhrané. Gudas střílel po ledě. Ale tam byl připravený Corey Price. Vlastně je škoda, že Radko Gudas nemůže nastoupit na tomto šampionátu, protože má nějaké zranění a lékařské testy mu to nepovolili. Faxava, střela a je to 1-0! Frolík byl velmi důrazný na brankovišti a doráží střelu Faxy, Česko vede 1-0. Michal Frolík, přesně 17:34, podívejte se, ta střela Faxy byla hodně nepříjemná pro Price a Frolík byl velmi včas a na správném pozici na hranici brankoviště, Česko vede 1-0. Tak to je docela důležitý gól a blesk z čistého nebe pro český tým, protože Kanaděni měli více ze hry, Kanaděni měli přesilovku, mají více střel, Mráze zatím drží. Češi nedělají moc chyb a to vede k úspěchu. Hemský udržel kotouč. Hledal Poláka na modré čáře, ale ten byl obsazený. Ještě Hemský. Kotouč se mu odrazil, Aleš Hemský. Aleš Hemský, to je škoda, Aleš Hemský minul. Tento pardubický hračička. Se ocitl tváří tvář Corymu Priceovi. Vymíchal ho, ale na poslední chvíli mu asi kotouč jel zole, přece jenom je poslední 10 vteřin první třetiny. Ten asi poskakoval po ledě a Hemský nedokázal trefit tu odkrytou klec. Nicméně po 20 minutách vede český tým nad Kanadou 1-0. Tady je ten jediný gól, který vstítil Michal Frolík. Vyprodaná arena v Torontu, přece jenom, kdo by si chtěl nechat ujít ve svém městě, tort v hokejovém městě, jako je Toronto. Takový to svátek hokeje, světový šampionát se vrátil zpátky v plné své kráse. Začala druhá třetina, Kanada opět na kotouči, Stamkos. Výborně, výborně česká obrana. Palát. Prověřil Coreyho Price a vybojoval hazování, to je pro nás hodně důležité. No a podívejte se, Brad Barnes začíná být pěkně nervózní. Asi není zvyklý, aby mladíčký Ondra Palát mu dělal takovéhle problémy. Oba se moc dobře znají z NHL. Crosby. Prošel přes Poláka Sidney Crosby. Skvěle, Petr Mrázek. Ještě Crosby. Zkoušel to suhlu, viděl tam skulinku, ale zastavila ho tyčka. A teď už nezastavila. Ne, to není Crosby, je to Joe Thornton. Kterého nezastavila ani tyčka, ani Petr Mrázek, až branková síť. Kanada vyrovnává na 1-1. Bohužel ten tlak Kanady byl hodně velký a vidíte, že ani rychlý přesun Petra Mrázka. Ta střela byla výborně trefená z voleje pod horní tyčku. S tímhle Petr Mrázek nemohl nic dělat. To bylo špatně přebraný od obránců a
V rohu propadl Radko Gudas a vlastně toto všechno plynulo. Je to vlastně první chyba české obrany, no a je z toho první gól Kanady. Aspoň vidíme, na co si musíme dávat pozor. Keith. Tavares. Giroud. Tavaresová střela sražená, výborně Plekanec. Ale škoda, jestli nedohod s Voráčkem. Schaweber. Češi ale výborně drží střední pásmo, to je pro Kanadu hodně nepříjemné, že hodně kotoučů končí na českých holích ještě ve středním pásmu a Kanaděni pak musí nahazovat ty puky, no a ty sbírají české obránci. Michálek. A další vazování před Prajcem, škoda, že se nepodařilo Plekancovi vystřelit. To už mu opět tak divně poskočil na holi. Ale tím se Češi nemají za co stydět, hrajou proti velmi silné Kanadě. A hrajou 1-1. A dokonce i vedli. Carter. Tady je volný Jonathan Taves. Ale skvělé backchecking od Michálka, Hertl. A rychle na druhou stranu, Tomáš Hertl má rychlost, Hertl! Škoda, ten kotouč padal! Nad Pricem, no ale... Nikdo nedokázal dorazit do té brány, byl tam Hanzal. Hertl to udělal velmi chytře, velmi hezký průnik, ale bohužel nekončí brankou, nicméně klobouk dolů před Tomášem Hertlem. A teď opět skvělé. Mrázek, ještě Bergeron. Češi zblokovávají hodně střel. Kvantum střel bylo zblokováno. Kvantum střel chytil Petr Mrázek. Kanaďané vysouvají vysoko forechecking, ale Češi se s ním dokázali poradit vždycky. Oh, škoda. Teď byl fakt sražen v tu nejméně vhodnou chvíli, když už se chystal ke střele. Duchesne byl podražen a to znamená další věc. Přesilovka pro Kanadu, druhá v tomto zápase. Na trestnou lavici míří český obránce Roman Polák. Takže opět další perné chvilky pro českou obranu a Petra Mrázka. Uvidíme, jak se s tím naši poradí, výborné vazování. Ale Gudas nedostal kotouč pryč, ale na podruhé už se mu to povede, Hanzal. Jenže Keith ho zastavil na červené čáře. Jenže udělal stejnou chybu jako před chvíli Gudas, špatně rozehrál a Češi můžou šetřit vteřinky. Třeba Weber. Weber se dostal až k zakončení. Schuster. Andrej Schuster má prostor. Zkusil to příklepem na vzdálenější tyč. Ale Cody Price pozorný. Češi hrajou velmi dobře v oslabení a zatím Kanaďany k ničemu nepustili, až na tu jednu chybičku, kterou Kanaďani potrestali. Češi hrajou skvělý hokej. A Roman Polák je zpátky na ledě. Palát. A to už mu bylo opět vypíchnutý, opět, když jsme stříleli. A teď Price se vydal na výlet. Milan Michálek. Zkoušel kotouč mezi betony, ne, to byl Zbyněk Michálek. Kotouč procpat mezi betonama a Coreyho Price, ale tam bylo opět zavřeno. To byla nepříjemná střela na vzdálenější tyčku, ale Price zatím nevydává žádné náznaky toho, že by byl unavený po tom zranění, nebo že by byl nějak nervózní. Nakládalová střela sražená.
Naši hráči věděli, že proti Kanadě můžou jenom překvapit, no a zatím nehrajou vůbec špatně a Kanaděni s nimi mají velké problémy. Jen to nezakřiknout. Pastrňák, poslední minuta druhé třetiny. Pastrňák! A je to gól! David Krejčí! Po přihrávce od Davida Pastrňáka. Tahle souhra Davidu končí dalším šťastným gólem. Podívejte se, Corey Price. No, tak teď nechápu, jak se ten puk odrážel. To byla tyčka a od tyčky, aby se do Price chytil lopačkou. Tak, teď jsme měli trochu štěstí. David Krejčí trefil nádherně kotouč mezi kruhama, ale o tyčku se kotouč trefil tam do druhé tyčky a od té až do brány. Nicméně vedeme nad Kanadou. Opět o jeden gol. No a za náma druhá třetina. Tenhle gol šatny bude hodně důležitý, podle mě. S tím Kanaďané nepočítali a je to trošku přes čáru pro ně, jak vidíme. Kanaďané opět odcházejí do šatny zklamaní, protože prohrávají po 40 minutách 2-1, tady je gól na 1-1. No a tady vidíme ještě David Krejčí, jeho gól. Kolik jsem tak divně poskakoval, ale Češi vedou 2-1. No a to je zatím hodně příjemný pohled na ukazatel skóre. Teď už je neděné přečkat třetí třetinu a kanadský velký nápor, což je podle mě velmi očekávané. Ale co jiného čekat od Kanady, hraje doma šampionát. A jsou to mistři světa, jenže tady je Palát a vedeme 3-1. Ondra Palát. Kotouc se k němu odrazil a dva české góly během minuty, sice byly rozdělené. Byly rozdělené tedy třetinou, ale nádherně. Nádherná práce Palát, postavený na brankovišti, zaparkovaný tam, kde má být a úplně osamocen. Vedeme 3-1 a Pastrňák má druhou asistenci dneska. A Corey Price má opět potíže. Kanaďané jsou trošku pod tlakem, bych řekl. Ale ne herním, ale psychickým. Hraje úvodní zápas na tomhle velkém šampionátu a prohrávají s outsiderem. 3-1. Není to nic, co byste nedalo dohnat, ale Češi zatím výborně brání. Výborně přistupují hráčům a hlavně výborně střílí. A výborně tečují. Teď Price opět ukázal své zkušenosti a tato teč Davida Krejčího ho nepřekonala. Kanaďané úspěšnější na vhazování, ale výborně Polák vrátil kotouč do pásma. Kanaďané musí opět rozjíždět vlastní obrané třetiny s Stamkos. A vidíte, tady toto všechno sbírají naši obránci. Škoda, že neprošla ta průniková přihrávka na Krejčího. Thornton. Ale tady odsaď gola nedá. Aspoň teď. Pastrňák. Rychlý obrat Pastrňáka, střela na vzdálenější tyč. Price vyráží. Milan Michálek. A další zákrok Price a Price raději drží kotouč. Češi mají více ze hry. Jsou aktivnější. Určitě tomu prospívá ten průběh tohoto utkání, protože jak říkám, Češi k ničemu nepouštějí Kanaďany a ty nevědí, co s naší obranou. Ani hvězdy, jako je Tavares, Crosby. Tak jsou zatím zastínění hráčema českého týmu. Nechci žádné jmenovat, protože celý tým šlape na výbornou. Až na tu jednu chybičku v obraně. Češi nemají dneska za co trestat, být trestáni. Naopak trestají chyby Kanaďanů.
Žiru. A opět skvělá práce v obraně. Podívejte se, Žiru nic nevymyslel. A Češi opět jedou do útoku. A opět to končí střelou na bránu, Michálek. Nedorazil kotouč. Carter. A vidíte, opět sformovaná česká obrana, která čeká na to, co vymyslejí Kanaďané, bohužel. Češi šli střídat, kotouč se odrazil na modrou čáru. A vzniklo přečístání, které Kanaďané využívají. Druhá chyba v zápase, druhý gol Kanady. A Jeff Carter. Mějte se, tam Češi střídali a nikdo nedojížděl tuto situaci, no a Carter to měl tak lehké. Šel do protipohybu Mrázka, střelu pod výkon, nedal Mrázkovi menší šanci. 3-2. 12,5 minuty do konce. Doughty. Nahoze jako to za bránu. Ale první Milan Michálek. To je Zbyněk. Hertl. Škoda, tam nikdo nebyl. Jake Mazin. Carter. Kanada vyrovnává na 3-3. Teď měl Jamie Benny hodně štěstí. Trefil kotouč baseballově ze vzduchu, ale bohužel na to se historie dát nebude. Tady jsou ty nejlepší hráči, co Kanada může nabídnout, a Jamie Benn to teď potvrdil. Baseballovým úderem osamocen vyrovnává na 3-3. Je to škoda. Nakládal. Jaškin. Frolík, ale byl zablokovaný. Faxa. Mazin ho oddělil od kotouče, ale teď tvrdý hit na středu hřiště. Výborně, Frolík se vrátil. Seguin. Duchesne, Bergeron. Pozor na tu situaci, skvěle. Skvěle Mrázek. Že jsme nehráli jedinou přestřelovku. To je také škoda. Palát. Tak pojď, Ondro, ukaž nám něco, co je v tvých silách ještě. Hraješ výborný utkání dneska. Krejčí. Krejčí ho backhand. Price drží. 5,5 minuty do konce třetí třetiny. Crosby. Výborně, Mrázek. Pastrňák. Dneska má dvě ačka, chtěl by to gól a David Pastrňák ho dává! David Pastrňák! Dneska nejlepší hráč z České republiky jednoznačně. 1+2. A jestli tento gól bude vítěznej, toť ať ukáže. Zbylých 5 minut zápasu, ale nádherná akce Pastrňáka. Zpomalil celou tu situaci. Pak zrychlil a tahle střela švihem. Co na to říct, prostě David Pastrňák ukázal. Na to, kolik mu je let. Tak teď si s kanadskou obranou pohrál, jako by to byla přípravka. Češi vedou, 4,5 minuty před koncem. Důležitý gól Davida Pastrňáka.
Hanzelovo nahození a Price našel Kotovič až za svými zády. Jen tak tak, když mu tam nahrnul Weber. Hemskýho střela z otočky nevyšla. Škoda. Byl tam natěsno bráněný Tavesem a v tom souboji před bránou to je vždycky strašně o náhodě, teď jsme měli štěstí, že tato střela nesedla kanadskému bránci, ale pozor na to. Kanaďané se usadil v útočném pásmu. Huj. A Mrázek drží. Teď jsme byli ostřelováni jako za starých časů Němcema, ale teď už Hemský odvezl Kotouč do bezpečí, vystřelil na Price. Wow! Hodně nepříjemná střela od Aleše Hemského. A viděli jste reakci Coreyho Price. Vůbec to nečekal. Teď ti Češi vysunuli forechecking, ale pozor na to. Naštěstí Kanaďané kostrbatě prošli a Plekanec má svou prázdnou bránu, Tomáš Plekanec dává gol do odkryté sítě. Češi na úvod světového poháru překvapivě, velmi překvapivě porazí nejspíše Kanadu ještě do konce půl minuty, ale nevěřím tomu, že by Češi pustili tento zápas. Plekanec kapitánsky backendem dává zlatou tečku za tento zápas, protože Češi odehráli velmi dobrý zápas. Kanadu prakticky vynulovali. Ty tři góly, to byly tři zbytečné chyby, které Kanaďané potrestali, ale náš tým hrál celý zápas výborně. A nemůžeme spoléhat na to, že by Kanaďané dělali chyby, protože dneska jich pár udělali, naši je využili, ale jenom naše výborná hra a skvělá obrana a vzadu Petr Mrázek byl hlavní cíl k dnešnímu úspěchu. 8,5 vteřiny. Česko-Kanada 5-3. Kanaďané ještě zkouší powerplay, ale už to je nejspíš k ničemu, protože Češi vyhráli v hazování. Ještě pozor. Thornton, Stamkos a Mrázek vyráží. A je to konec. Češi vítězí v úvodním zápase nad Kanadou 5-3. Velké překvápko. Nejspíše pro všechny místní, ale pro ty, kteří věřili našemu týmu a sledovali přípravu. Možná ani ne tak překvapivé, jako tak potěšující. Češi zvládli úvodní zápas, porážejí Kanadu 5-3 a v dalším díle si pustíme tedy zápas Severní Ameriky do 3 let, ta by mohla být hodně zajímavá. Takže zatím tedy ahoj, já se s vámi loučím z tohoto zápasu, doufám, že se vám zápas líbil. Pokud ano, nezapomeňte pro mě palec nahoru, pohřívejte komentářem a zatím tedy ahoj.